vezmu tu bagetu, protože se nikdy z toho nevím. Já už ale nebudu hrát za tím automatickým osudím, který hází slova. Já jsem to dostával všechno do Liberce. Vy jste si tam blbli omotaní, ty vole, já jsem a ten nežel dále, já bych připravil na cestu. Já jsem se poslal do Brandejsa, ty vole. Já jsem poslal do Brandejsa. Ale protože ty přece ležel daleko u hut, ty vole. U stromu ne, protože u Brandejsa, u stromu, u studny. A teď stromu, že by u Brandejsa, to je jedno, protože daleko u hut, ty vole. Daleko u nás. Ne od nás. Ty to říkám, to jsou namátkové, ty vole, dorostovaný slova, který z tebe padají. Ty to dává smysl. Ne, teda. No. Ne, vy vole, já se jim blbě. Vůbec tady, jako na tý zemi. Mě to nerozumí. Sedět na Marzu, kdo by to překlil v pohodě. Tomu klukovi to jde, volali, Marťané. To všechno dává strašně smysl. Za to nemůžu, že si sedíš na obličeji, ty vole, neslyšíš. Zatímco prdel máš vystrčenou, ty vole, mezi nás trika. Za to tleskají. Asi vidí, jak to je. No. Smím. A smích patří k tomu, protože si myslím. A to jsem Marťan. Jo, jste Marťan, já to vám řeknu jinak. Vomřek smím. Ty jsi ještě hlupý, vi? Já vám už říkal, ty vole, zvedni se, jak slyšíš to. My jsme se zvykli na to, že už chodí takhle na mostu, my už se takto koukáme, to není to jiný. Víš, jo? Ano? Smím. Takže bychom pokračovali v... No, jasně, samozřejmě. Jo, no tak sláva. Promluvám se. Čeká nás hra, která se jmenuje Nespokojený režisér. Což je většinou pan Ondřej Sokol. U čeho bych zůstal, protože on je vynikající režisér. Na tom se spíšme. Ale na vás... Co poprvé, co prdel režisérovi do prdela? Na vás bude vybrat, co se bude hrát a kdo co bude hrát. Tak, pojďme vybrat nejdřív tu situaci. Máš něco, co by si ty chtěl zinscenovat? Já bych teď chtěl inscenovat něco pěkného, protože jako teď jsme udělali takový ten koutek toho drsnějšího humoru a aby lidé viděli, že jsme jako chytří chlapci, kteří... To chvál to pěkné. Tak něco hezkého, vlídného, něco, co zavře srdíčku, dušičku v této nevlídné době. Kalikulu. Kalikulu. Cože říkáte, paní? Nákup dárku pro manželku na Vánoce. To není film, že? To napsal. Tak třeba to teďka mělo v čerstvě premiéru, my to jenom neznáme, to se musí znát. Ale zkuste vymyslet nějakou divadelní základku pro tři osoby, aby to pan Sokol mohl režírovat. Předat rekonstrukci v Hostivici, jo. Policejní rekonstrukci v Hostivici, jak to tam tenkrát vlastně bylo. A ty to vlastně jako režíruješ, jo. No tak jo, tak jako vezmeme to teda, chlapci, já myslím to vystím tvarem toho rychlého masy. Vidím, že si trochu zvítím, že tam není žádné děvče. Já se spíš bojím, že to nebude nasadí. Tak ne, tak ty budeš prostě policistka. Ano. Z útvaru rychlého nasazení. A Igor bude vyšetřovatel tedy. A jdeme si pro něj, jo? A jdete si teda pro... Dráta. Ano, samozřejmě, že? Tak. Míša bude drát. Tak
takže začneme. Prosím vás, tedy začneme. Rád bych, aby tam byl takový nějaký začátek, že kdy ten David, říkejme mu, chodí teda po té své vilce, ano, nebo po tom domečku, okálku, který tam má, a střeží ty prázdné krabice, že? Ano, a útvar mezi tím je schovaný, útvar je schovaný vzadu za Andreškem. Já se třeba nejde jako nejžostní vilky, jo, jako, já výjdost té vilky, jako. Vy, a takže ty vyjdeš ven, ano, ano, a tam budeš přepadný. Jo? Ano, ano. Tak jo, tak vy se schovejte za Angrešt, Alešku, můžu tě poprosit, Alešku, že by si nám zahrál Angrešt. No, nemusí to být tak zralé, Alešku, můžeš. Tak, děkujeme. Tak pojďme. Vás poprosím, my se ještě neznáme. Pane režisére, jenom tady policie se chce na základ ptát si, jestli může pochcet Angrešt. No, to je hezké, ale to udělejme rovnou v té hře. No, ale vydržte s tím, to je tak, myslím si, že to je tak veliké gesto, že bych s tím chvíli počkal. No. Zvládla byste pochcat i ráta, poslušte. V té hře. Jestli se tady prázdne po Andreštu, tak samozřejmě ano. Takže pojďme. Tak, já jsem si chtěl jenom rejžel zeptat na takový čten doktor Rád, který ho hraju já. Ano. Teda, jestli mi k tomu něco, on jde jako z té vily, to já jsem si nedočetl v tom, jo. Jestli jde jako, že má, že jde pyšně jako prostě, nebo on je jako třeba takový jako zarmoucený třeba, nebo má radost, nebo já bych jenom, já už jsem jednou takhle hrál a v domažnicích a trochu jsem to zvojtil. Víte, podstatou té hry je to, že vy to máte na začátku ukázat a já vám být nespokojený, takhle mě trošku vystavujete do situace, že si sám nabíhám, ale mě to nevadí. Rozhodně výdy pyšní. Spokojený, právě. Buďte pyšní, jak si budeme říkat, vy jste... Já jsem ukrprt. Já jsem, že jste se uprtem slyšel. Ne, to bylo takový divadelní. To se jmenuje Ezekiel Kubert. Tak poslyšte, Kubert. Kubert nebo Kubert? Ezekiel Kubert. Ezekiel. Víte, už mám říkat Ezouši. Ezouši, pojďte ven a pojďte pyšně. No může, vysloveně pyšně. Víte co? A on je hejtman. Hejtman, co? Takže nějakou šavličku si vemte. Jo, je to, abych to šavličku, když to... Imaginální. Tak pojďte jako pyšný hejtman, pojďte ven. A on si vykračuje jako pán Eziku, jako pán středočeského kraje. Tak to veliké kroky budeme dělat. Čerte takhle k tomu Angreštu. A tam on chce, na ten Angrešt, on chce říct, ty malý Angrešte, ty jsi tak malý. Tam se právě stalo to překvapení. Ano? Stačí vám to? Ano, je tak, pojď. Že se taháte s hodně šabličkama, Ezouši. Pojďte celý, berte to jako rychle. Spíjte rychlej trošku. On je rychlý, pyšný, ale rychlý hejtman. Jeďte na koníčkovi, Ezoušku, jo? Šup. Pojďte. Pohrdavě na ostatní. No. No. A teď jste ho chytil, ale úplně přesně. Teď ho máte, s tím nehejbejte, Ezouši. A dojďte No, pojďte, posuneme Angrešt víc do prostředí, to tam se to nebude odehrávat takhle vzadu, no. Ezouši, teď ho máte, držte.
už to je ho, já ho úplně vidím. No, držte ho. Takhle pevně ještě nikdy žádnej herec toho ráta neměl chycenýho. Tak pojďte, dejte kam kdežnu. Držte se hejnýma, tak pojďte. No teda, to je teda parádička, no. A policisti. Ha, jsem Božena Merkosová a jsem z útvaru nějakého nasazení. Já jsem uměl říct předtím jako stůj, že jo? Ona měla močit. Ivane, já jsem jí to močení škrtnul, vidíš? Ivane... Takže ona je první přede mnou teďka? Ivane, to ještě nevím, pojďte... No, co ví první teda? Ivane, pojď něco zahrát a potom si to, jo? Pojďte ještě jednou od toho, jak tam... No, pojď. Ha! Jsem Božena Merkosová a jsem sud. Jo, pojď. Rychlého nasazení. Ha, to je Božena. Z rychlého nasazení. Ivčo, to bych nedělal. To zdvojuješ zbytečně, víš? Řekni něco jinýho. Něco z toho, že už si to širáte na chvilku, je všechno. No, ale abys ho potom zase takhle pěkně chytil. Nestratí se ti to? Ne, to ne. Protože to by byla škoda, aby tohle lidi neviděli. Ano, pojď. Ha, jsem Božena Merkosová a jsem z útvaru rychlého nasazení. Ha, hej, Jupe. Jako moc, že? Co jsi řekl? Jsem řekl jako hňupe, že? Jsem chtěl jako ponížit. No ale tak to vyartikuluj, já jsem ti nerozuměl. Tak pojď ještě jednou, to není špatný. Ha, hej, hňupe. No? Ha, jsem Božena Merkosová, jsem tvaru rychlého nasazení. Jsi se hlámbil, chceš bletiček, pojď ještě. Jsem Družina Merkosová, jsem z útvaru rychlého nasazení. Hajl, hňupe. Ježiš, to jsem nezležil. Já jsem zahajloval, to jsem nechtěl. Je tak, jak... On hajluje furt, ale jo, to jako... Ivane, ty máš s těma nacistama nějaký problém? Ivane, tohle se chystává často. Včera, když jsme hráli dopoledne pro ty školy, tak si taky místo haje, já řekl hajlo. Já si nechci hrát, protože já jsem židovskýho původu. Ty jsi hlavně Angreš, tak tam studuji. Jestli jsi židovský Angreš, tak nemáš plody. Tak akorát nedává plody, to je vrát. On jich má totiž více plodů, než si myslíš. No, pojď a drž to ty, no. Angerstein, jo. Tak Angerstein tam stojí a hlídá si toho, jo. A hlavně hlídej si toho nácka za sebou. Protože oni s nima na tom spolupracují ty německý policisti. Tak jeden. Ivane, hraješ německýho policistu, no, tak pojď, tak jeden. Heil, Tafit. To se moc rád, že jsme se setkali tomu Vankraštu. Teď mi napadlo, to bude strašně vtipný, jak on řekne, že je moc rád, řekneš je taky, jsi taky. A nech tam na pouzičku, protože se budu mě smát. No, to bude parádní, bude to i vtipný. Tak pojď, no. Heil, Tobit, Rat. Ach, wir sind ein Pirat! To je parádní. A to napadlo mě. To je výborný, Ivane. To je paráda. No jim Angreš. Takže Angreš tak dostal homo a je nadšenej? Dostal ne? Já jsem to tak z života zvyklý. Tak pojď a buď trošku teda těma dějinama jako, no, mysli na ty pogromy, jsi trošku ten osud tě tlačí, ne, takhle se šlej, ne, buď jako utlačovaný trošku, no, tak pojď.
vždycky, když promluvíte Němec, tak se trošku zaklepeš. Dobrý. Tak ještě jednou od toho vtipu s tím rád. Ahoj. Co máš v té krabici? Co mám říct? No, to je na váškách, co mám říct, no. Abysme si nenaběhli, no. Řekni, co je vám do toho třeba, jo? A hele, když je to, tam máme ten toho židovskýho, ten Němec, buď je jako třeba Arabka, jo? Vem si burku, jdi. Máš si skola prdel do burky, říkal bych. Děkuju moc, kuprte. No, až budeme mít možná prdel v burce, tak budeme pokračovat. Tak, jdem. Tak, no, no. Tak pojďme, no. Co pak? Máš něco s rátem? Já jsem chtěl jako, že bych něco vyndával, víš, tady rýžo, tak abych měl tam ty plný věci, ale potřeboval bych, jako, jestli by mi Ivan mohl držet ráta, jako, potom. Když tak tež to budu... Ivane, prosím tě, až bude Kuprt vyndávat něco z lídačky, podrž mu ráta, jo? Tak bys mohl, Ivane, ne? Jsme spolu v šatně, že jo? Tak pojďme. Tak bude to poprvé. Hele, a nechceš dát rovnou toho ráta do té tašky? Hele, dej ráta do tašky, ale jako tam aspoň byl vědět, že musel vědět, co je vevnitř, protože v té tašce se byl podívat, že jo? Máš tím problém? Mám, protože nechci mít zakrvácení jako s tím, jako. No, já nevím, jak na toho ráta tam dám do té tašky, než je to urvu. Ne, nasaď si tašku na ráta, je to takhle. Tak, dobře. No, a teď. Ty jdi, promluv s rátem. No. A jo, co mám? Kam se koukáš? Mluv s rátem, ten je v tašce. Na stranu. Au. Au. Řekni, že ho zatýkáš, no. Zatýkám tě. Ale ne ty, ne tě zatýkám. A ty kam jde? Protože jsem si ho tak vševal, to tě musím. Thank you.